Dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního videjka a dneska tu máme Fortnite a dneska si zahrajeme něco jiného než klasický Battle Royale. Já jsem vám chtěla natočit tady challenge s Bladem, ale to si natočím až po tomhle videjku, protože včera vyšla nový mod a ten se jmenuje, dámy a pánové, Brick Life. Takže si jdeme zahrát Brick Life. A ano, dámy a pánové, mám Battle Pass, takže budu dělat taky nějaký challenge z Battle Pass skinama. Mám Fortnite, to je jedno. Dámy a pánové, takže si jdeme zapnout Lego Fortnite Brick Life. Je to něco jak GTAčko, ale to uvidíte sami, až se tam napojíme, jo. Pokud znáte třeba i Road Citizens, tak je to vlastně něco podobného. Prostě je to něco jak GTAčko, no. A pokud, dámy a pánové, budete chtít videjko z toho, jak se budu snažit dát rank, třeba, že udělám sérii, jak se z bronzu dostávám na Unreal v balistiku nebo v nějakých jiných game modech, tak mi to určitě napište. Vím, že to hodně youtuberů natáčí, ale tak já bych to chtěla taky někdy zkusit. Takže dámy a pánové, už jsme ve hře. Vidíte, že tady lidi píšou do chatu, já bohužel furt nevím, jak se píše ten chat. Jo, aha. OK, na počítači už vím. I am... Ne, kama, nebudu psát, že píšu. Are you serious right now, bro? Tak, dáme si party. Na mě mává nějaký citizen tady, počkej. Come on now, dog. Come on, man. Takže dámy a pánové, jsme už teda tady a jak jsem říkala, tak je to jak GTAčko, jak si můžete všimnout. Jo, můžete tady pracovat, můžete tady dělat různé věci, hned vám to ukážu. Když dáte tab, tak tu máte jobs, map, residence, vehicles, homes, decor a locker. Takže vrhneme se do první. Tam vždycky od 9 AM, což já mám teda v této hře teďka 8 AM. A je to asi za sekundu, jo, asi tak nějak. Takže něco, jak chápete. No, od 9 hodin ráno do 5 odpoledne, nebo tak nějak, si tady můžete najít nějakou tu práci, jo. Potom, dámy a pánové, tu máte mapu a ta mapa vypadá takto, jo. Já to hraju dneska poprvé na mobile, takže to berte v potaz, ale vlastně vypadá to nějak takhle. Jako nevím, tady dá posunout, takže sorry. Jo, kolečkem tady můžete dávat, ale já ne. Takže když dáte teda zase znovu ten tab, tak tam máte residence, tam máte lidi, co hrajou, pak tu máte dekor a tady si můžete kupovat různé věci do svého bytu. Dejme tomu, že si chcete třeba koupit postel, jo, tak si prostě vezmete postel a podle těch peněz, co máte tady nahoře, si to prostě tady jakože dáte order a já by vám to, myslím, že měli byste to mít v tom inventáři, nebo by vám to mělo dojít, tak nějak. Samozřejmě. A dámy a pánové, můžete tady dělat i emoty, kdyby vás to zajímalo, jo. Jo, chápete, prostě můžete tady dělat tanečky. No, a jak vidíte, tak už se nám spustily práce. Jo, jinak máte tady ještě potom nějaký ty... To je prostě i nějaký ty auta. Já jsem si koupila hoverboard za asi 3000 těch, nevím co. Můžete si tady koupit tuhle motorku, jo, což je dost hezká, na tu si asi šetřit budu. Pak tu máte školní autobus, pak tu máte gabriolet, nebo co to je, a máte tady nějaký ty takovýhle traky, jo. Když jdete zpátky, jo, a přichází vám tam čas i upozornění, občas vám tam přijdou i oznámení od DJ Jondra. Tady máte potom locker, ten vás prostě dá do lockeru, můžete si změnit postavičku, nemusíte chodit do těch modrých, víte co. Takže dámy a pánové, možná to úplně není dneska nahypený, ale jdeme si vybrat nějakou tu krásnou prácičku. Máme tady Cat Coffee Barista, jinak mně se to mění, každý den se mi tam mění, že tam mám jiný práce, jo. Super.
Takže dámy a pánové, já jdu do Cat Coffee barista, protože to je jediná rozumná práce, kterou jsem našla dneska. Když dámy a pánové nevíte, kde je nějaká vaše práce, tak jdete prostě do mapy, samozřejmě. A najdete si, jo, to kafe by mělo být tady, takže jo, vždycky, když se vám tady ukazují ty šipky, tak tam jsou ty trending práce, jo. Takže já prostě si takhle zoomnu, jo, a dám si tu kolečkem takhle marker. Dám SC a jdeme tam, dámy a pánové, takže nice. A dámy a pánové, já si tady asi spawnu ten hoverboard, abych vám rovnou ukázala, jak to funguje. Já jsem jako nechtěla dělat nějaký jako tady, nějaký videjko tady o tom, jak se to dělá, nebo tak. Tohoto videjko neberte jak nějaký novinky od nějakých youtuberů. No dobrý, tady ten člověk mi ho chce asi vykradnout, tak proto tady čeká, dámy a pánové, to je jedno. Takže dámy a pánové, já jedu na to místo, kam mám jet, takže uí. A dámy a pánové, mám pro vás natočený i videjko z LEGO Fortniteu. Z LEGO Fortnite Odyssey. Ten název mi přijde jako taková vykládačka trošku Super Mario Odyssey, ale dobře. Uvidíme. A dámy a pánové, jdeme teda do naší práce tady v práci. Jak vidíte, tak si tady lidi prostě dělají nějaký random sedění. A někdo tady hituje gridy, tak já taky hitnu gridy. To bude normální práce, my tady prostě hitujeme gridy, víš co? No. Takže takhle nějak to vypadá nahoře, jo. Já jsem teda včera už tady té práci byla. Ale úplně jsem nepochopila jako ten význam té práce, ale dobře. No. Tady si můžete umýt ruce, takže já si jdu umýt ruce a budeme servírovat tady. Já vám nechci říkat jako jak dělat v té nový jo. Jenom říkám, co jsem včera tady dělala. Co je tohle, bro? To jsem třeba včera, jo, to je nějaký asi rozstřikovač, viď? No dobrý, mě to tady v té práci už nebaví, tak někomu černém auto tady a jedem. Are you serious right now, bro? Like, are you serious right now? OK. A jako dámy a pánové, myslím si, že to je velmi zajímavý a že byste to určitě měli taky zkusit. Tady to na začátku to bylo jenom taková věc, abyste se orientovali, proč to natáčím a kde si můžete třeba zastavit tady v té hře. Jo, můžete tady dělat i drifty. No. Máte tu tady prostě různé věci, jo, dámy a pánové, takže to neberte jako nějaký návod na LEGO Brick Life, jenom vám tady ukazuju, jak to tady vypadá. Tak jo. No. Dámy a pánové, z tady toho bude asi série, protože by mě to docela bavilo. A počkej, kam, jo. Tady jsou, by the way, ježiš, ne, já nechci jít do té školy. OK, tak jdem zpátky, no. Můžete tedy bourat do lidí a do aut, takže to je taky nice. No nic, dámy a pánové, doufám, že se vám, jo, jinak dostáváte XP. No nic, dámy a pánové, já doufám, že se vám videjko líbilo. A pokud jo, tak zanechejte like a pokud to chcete tu sérii, tak mi určitě napište, protože mě by to bavilo celkem. Jo, tady máte i pláž, který jsem si včera vůbec nevšimla. Máte tady prostě takovou nádhernou pláž a můžete si tady lehnout. Jo, nebo asi jo. Vypadá to zajímavě, dámy a pánové, takhle to tady, to je, kámo, to je hezký, ale kámo, no tak to je dobrý, no. A já myslím si, že tady jde vykrást i banka, nejsem si z toho pro jistá. Ani nevím, jak se to dělá, ale pokud to zjistím, tak vám když tak natočím možná nějaký český tutoriál na to, jak vykrást banku v LEGO Brick Life. Jo, takže to je asi tak všechno, co bych vám dneska řekla. Je to fakt zajímavá hra a určitě bych z toho udělala teda nějakou tu sérii. A jo, to už bude všechno a v příštím videjku budete mít buď LEGO prostě nějaký, anebo balistik. Samozřejmě mně se líbí tady ten skin,
jakože k tady tomu Fortniteu se to docela hodí, hej. Tady tomu Brick Lifeu. Tak, by the way, tady máte ještě teda podzemí, jo. No a já už fakt doufám, já doufám, že se vám teda to videjko líbilo a pokud jo, tak dejte like a já už tady nebudu kecat. A jo, to bude všechno a jdu vám asi rovnou i natočit druhý díl, takže čus!